Dobrá, tak jdeme dál. Tak jinde. Tak jinam. Jinam. Pio. Tady další hrad, nějaký město blízko? Tak zkusíme zajet tady blíž k té Diatmě, ale tyjo. Hele, vidím já někde jako na mapě. Kde to bude? Tady bude klán. Tu naší parties. Thieves, other, ne, parties, dispatched. Jak to, že tady nevidím? Doesn't have empty party slots. Aha, já mám jenom jedna, okej. Okay. Takže se tady nepočítá. Můžeme levelovat klan. Okej. Okay. Já myslím, že to bude počítat to, když se to vytvoří v tom úkolu, když vyjedou někam, takže se to bude počítat v rámci tohohle, že tady přesto budu moc najít, ale já je evidentně tady asi nenajdu. Nevíme, kde jsou ti, ta džin s těma dvouma zdrhly. Ty krása, jsem byl podveden. Nějaký město, tohle jsem zničil nebo nezničil, to vypadá, že ne. Likaron. Fikaon, to je fikaný. Co je, pojem sem třeba. Já verbovat úplně nemůžu. Pač. Pač, už máme plno. A moc nepřátel zde není. Bude to fakt chtít asi mluvit s těma lordama teďka, jak nám říká ta hra. Jo, vím, že tam, to je problém s lordama, že ono tam většinou moc lordů není. Nebo problém s městama, že oni se tam většinou nenacházejí, tak můžeme plnit úkoly. Vidíme vlastně, co to je za úkoly i tady rovnou. Army of Poachers, pytláci, escort obchodní karavanů, fencing, stolen goods. Hele, tak uděláme Army of Poachers, pytláky, zkusíme pytláky. Uvidíme, bude boj aspoň nějaký. Ten questový systém se mi líbí. To se mi líbí, jak je tady udělaný. Mrkneme ještě na multiplayer? Chcete mrknout na multiplayer nebo ne? Ok, udělaný. Já jsem Aldrich. Zdar. Máte nějaký problém? Co pro vás můžu udělat? Karfenion a zabít je. Jasně, stačí říct. Kolik mi za to dáte? Anebo jednoho kompaniona a 12 mužů. Ne, uděláme to sami. Uděláme to sami, zabijeme všechny. Všechny ty pytláky pro tebe zabiju. Všechny ty pytlíky pro tebe zabiju. Tak, díky. Super. Jsme tady zase ve městě tady. Teď asi bude dost problém ze začátku. Já nevím, já jsem dneska hrál a v pohodě. Docela dost v pohodě to bylo. To právě překvapilo. OK. Já se chci podívat ještě na to kraftění, ale to jsem zvědavý, kdy budeme získávat jako suroviny, nebo kdy a kde. A jestli si budeme moct udělat jako bázi, jako základnu, mimo toho, že dostaneme darem, nebo že nám bude přidělen nějaký hrad taky. My žádný suroviny nemáme, že jo? Takže to jako úplně... Já nic udělat nemůžu teďka aktuálně. Je zajímavé, jako kde to můžu vzít. Hardwood. Možná někde koupit asi, co? Prodáváte něco takového? Hardwood. Se na druhou stranu mohli vzít ty z prvního dílu, zkus multi, ale hádám, že to bude svinčík. Já jsem hrál odpoledne dvě hry, Siege jsem hrál. Z první hry mě to koplo na konci. Jako končila hra, už jako jsme prohráli. A v
ten moment, jako kdy měl být loading jako vítězný obrazovky nebo ty obrazovky s prohrou, tak disconnected from server. Ale druhá hra byla úplně v pohodě. Takže to bylo dobrý. A byl super komunita tam. Byla tam super komunita, jako typická z Warbandu, takže ve stylu útočte na tuhle bránu retardi a co tam stojíte kreténi a pohněte se a přestaňte tam úplně Warband zážitek. A dobrá, no tak dá se kupovat hardwood třeba. Možná se dá kupovat další věci. Tady je iron ore. Takže iron ore pak já můžu z toho. To musíme pak prozkoumat. Light harness. Jo, vidíš to, ono tady je fakt sedlo. OK. No, a kde, jako, počkej, tak já můžu koupit tady. Tak já ti koupím sedlo, no. A koupíme ještě to druhý, teda. Tak, já jsem si myslel, že jsi dělal srandu s tím sedlem, a ono to tady fakt je. Dobrá. A cože jsme to teda chtěli, ty... Merchant of Rote told you how for now control, he asked you to go to Caffeon. To už trakujeme, around midnight, o půlnoci, ok. A kde je Caffeon? Není to znači, musel jsem to najít už jen proto, abych si pustil, byla by to dobrá hláška pro doktora Z. Co by byla dobrá hláška? A už jsem se radoval, že to má opravdu super komunitu, no jo. Taková typická komunita. Jasně, multi, kde většina hraje solo, ale na Warbandu byly super jakoby nebo momenty. Jsme tam hráli mapu, to byl jako průsmyk a la 300 bitva u Thermopyl a byli to saranedi proti Nordům a všichni, co hráli za Nordy, si vzali Huskarly a všichni, co hráli za Saranedi, si vzali lehkou jízdu, když ne, tak tam byla friendly fire puštěná, takže jsme všechny masakrovali, že jo? A hele, 8 rekrutů se tam objevilo. A takže takhle jsme se tam dali a tam byl ten průsmyk, Huskarlové se tam naskládali do toho průsmyku, dali shield wall a pak až tam byli připraveni, tak ta saranická jízda vjela všichni zároveň, všech 40-50 lidí zároveň vjelo. A, to byly super bitvy, to bylo fajn. A pak samozřejmě byly servery, kde prostě to byl bordel, no. Nevíš, jestli bude něco jako co-op? Ježíš, tak to netuším, helece. Ze Simpsonových první linie. Když tak by to pošli tady na Twitchi do šepotu, prosím, pěkně. Jestli máš video nebo něco. Já zase Simpsony nemám tak nakoukaný. Tak jo, tak tady počkáme. O půlnoci. Vidíme někde čas? Tamhle. Víceméně. Ha, engage the poachers. Aha, rovnou na ně zautočíme. Máme je zabít, tak si ma nebudeme kecat, ne? No jo, průsmík, to sám chceš pokazit, že? No jasně, ale byl to jako super moment, jakože z těch 40-50 lidí se rozjede najednou a bylo fajn. Tak jo, pojďte za mnou. A dneska, teďka nebudeme bojovat v tom chlívku, to byl docela masakr. Najdeme si tady hezkou... hezký místečko někde. Kde jsou? Tamhle jsou! Na pozice! Face enemy! Děkuju. A, vyhráli jsme. Dva mrtví, dva zranění. Bitvy jsou stále jeden velký bordel. Klasika.
Hele, kůže, super. To lootujeme tu vesnici, nebo ty chudáky? No to je jedno. Co jsme zabili? Tak. A za kým mám jít? Zpátky? To už je splněno. Aha. OK. Super. Někdo vylevloval? Nikdo. Ona je zraněná? Ty... Blbko, blba... Počkej, kde máme partu? Tady máme partu. Jo, ne, tady. Charakter. Charakter. Zde. Ona je level 13. My jsme level 5, mimochodem. Je to Jin, aha. Dan, jo, on je taky level 13, tahle sta. OK. My máme nějaký bodík? My máme bodíky, výborně. Kdo si to nedalo do té inteligence? Asi ne. Asi si to předtím nedalo. A do čeho to dáme teďka? Hele, co můžeme dát? Medicínu? Medicínku asi. Tam bude to rychlejší léčení, ne? Healing ray, increase healing. Jo, jo, to se vždycky vyplatilo, myslím, že ne? Kýto léčení. A ještě to... No jo, zajímavé. Máš tady atributy, skilly a pro skilly máš další takovýhle jako podskilly nějaký. Leadership ti zvedne počet lidí. Maintain high morale in your party, assemble and lead armies. OK, dáme do toho taky něco. Tady je co? Malej bonus ke zkušenostím za každý den. Střední. Day to 1, 2, 3 troops. OK, vybraným nebo menší množství. Morálka. Posádka je efektivnější pro obranu. A vy tady můžete dávat i tu posádku do nějakých těch měst, pak a vesnic asi. Takže to je docela fajn. Rovnou si tady naverbujeme zřejmě nějaký vidláky. Očkej, máme 43, 3 jsou pryč, takže 2 vezmeme. Tak, okej, 2 co zemřeli. Teda u jedničky to navýšilo velikost armády. Já, něco mi tady navýšilo velikost armády, ale upřímně nevím, co to bylo, takže takže tak. Jo, a vy máte nějaký úkoly, co? Co chceš? Vytrénovat OK, tak jo, tak je vytrénujeme. Ukážeme jim, jak se správně bojuje. Škoda, AI asi nefunguje do okamžiku, do útoku jsem zvedavý na obléhání, aby zase všichni nevrli k jednomu žebříku k díře, hradbách. No, to jsem taky zvedavý. Mimochodem, lezení po žebříků je na kolejích v podstatě. Že vy přijdete k žebříku a na ten žebřík vás to připevní a můžete líst jenom nahoru nebo dolů. Nemůžete líst, možná můžete skočit, nevím, to jsem neskusil ještě, ale prostě není to jako, že jak bylo, že chodíte prostě po žebříku, ale prostě je to jak kdybyste byli na kolejích. To je trošku blbý. Aldrich, kdo seš ty? Blablabla, potřebuješ pomoc, jasně. Čau brejcho, vítej. Ty nemáš body, brejcho. Dobrý večer. Máš body, ty, jasně, hele, já pomůžu. Pomůžu, když můžu. Jo, počkej, já je mám vzít do svý party. To ale nemůžu. To teďka nemůžu, soráč. Tak vyzkoušíme tu jízdu. Y mačkám a neseskakuje. A nemůžu ani Fkem se skočit. A když zkusíme do něčeho narazit. Už jsem na max rozjetej. Ble. Akorát blbýho koně. Na žebříku takhle lezeš jenom nahoru dolů, ale ne jako v porovnání s tím, jak to bylo udělané v předchozí hře, že jo? To byly jako schody v podstatě. Můžeme třeba tohle? Ej, to jde, to je dobrý. To nešlo, že jo, v předchozím věc, takhle schody. To jste si vždycky zasekli u toho.
Nějaký kopec potřebuju tady. To nejde. Tak. Jednoduše. 10 z 10 nejlepší hra roku. Furt to tam jde. Furt to tady je. Yes. Yes. Tak jo. Proč musím mít stejně spát v 9, když máme koronavirus prázdniny? Ty nemáš prázdniny, ty máš učit stejně, jako když bys chodil do školy. Jo, přesně, a protože nejsi dospělý. Naštve, no. To naštve. Tak, jdeme pryč, jdeme plnit nějaký úkoly. Tady bylo spousta úkolů, tak to pojďme splnit. Takže spadnout z koně nešlo nějak. Furt jde vycouvat cokoliv asi v podstatě, což je super. Avigos keep je zase prázdná. Hele, Avigos Chandler. Hele, Chandler. Artisan Camp, to jsme nechtěli dělat. Escort Merchant Caravan. Fencing. Tak, budeme to. Eskortujeme tu karavanu obchodnickou. Školní home office. Přesně. Vezmeme tu karavanu. Škoda, že tohle promlouvání s těma jednotlivýma NPCčkama vás přímo jako portuje do města. Že by mohlo být... Ano, jednak s nima můžu promluvit ve městě, ale když s nima chci promluvit třeba rychle přes na té hlavní mapě, tak by bylo fajn, kdyby mě to neportovalo. No a úkoly mi dnes přišly a už je mám hotový. No vidíš to, tak udělej ještě češtinu, protože ti přišly ty úkoly, tak ti přišli s tvrdým i pol. Ale evidentně, no, by vás měli zaměstnávat asi víc učitele, no. Ty jsou, myslím, z toho asi taky víc paf. Hele, rodiče vás taky chtějí mít chvilku z krku. Mám vás teďka furt doma, no, tak co? Co ti na to říct, ale... Jsou zvyklí vás nemít doma, no. Tak, máš problém? Jasně, jasně. Karavana, jasně. Za jakou cenu? Teď neříká cenu. Tak já mu odpovídám za tu cenu, a on mi neříká cenu. I'm sick of choosing between sending my blah blah. Okay. Oh. Thank you. You can find the caravan just outside the settlement. Okay, dobře. Takže outside. Co jsou zase prázdniny tohleto? Já už se taky nudím, každou půl hodinu zpívám jinou píseň. Zpíváš se z. Bral byste jako dálkový studium? No. Nějak tak. Řekni pančelce, ti dá úkoly z češtiny. Dvě karavana. To je ono? Když jdeme k tomu, tak co? Aha. No, to je karavana Miloše Tkalce. Miloš, nebo Tkadlec asi, že? Miloš Tkadlec. Hele, ohledně toho, co mi Miloš řekl, jo? Jasně, budeme vás nasledovat. Vy máte lepší zbroj než já, ty vole, tak jako... Co chcete po... Hele, počkej, kam jdete? What? What?
OK. Škoda, že nejde dělat nějak follow. Jsou něco rychlejší než, my jsme o něco rychlejší než oni. Ježíš, to jste si nemohli vybrat lepší cestu přes hory tady. Blbouni. To byste měli v oběd a ne tady přes hory. Klikni na karavanu pravým. No, a co? A nic. Severní říše bude... What? Jsou tady někde ty uložené zprávy? Takový ten výcuc? Asi ne, co? Přesně bylo, že bude zakazovat lidem vycházet z domovů. Kamže to jedeme? Do Lagety? A nebo celkově máme chránit tu karavanu? Okay, tak nic, vidíš, se to šlo, otevřelo to okno a stejně Windows, když klikneš pravým, by byl flow aspect. A, okej. Tady nic, hele. A když dám alt more information, tak to akorát ukáže víc informací. Levím, tak to je klasika, že jo, to se to snaží dohnat. Ale pravý nic nedělá. Ne, pravý prostě nic nedělá. Tady jsou banditi nějaký. Tady taky. Ah, pozor, karavano. Jdu asi do města, že jo. Počkáme tady chvíli. Ej, jo, vidíš to, jestli se s nima dá o tom pokecat, follow. Dej sem zboží nebo zemři, to nebude ono. Řekni mi o svých cestách. A novinkách na trzích. Chci obchodovat, pokračuj. Nic tam není, to je ono. To je nejhorší, že mi každou tu... Pele s Milošem, už máme šestkový vztah. Jo, jsme to splnili, dobře mi. Tak se měj Miloši zase, hezkou cestu Miloši. Ha, go to keep, výborně. Oh, 700 podplatit? Oni nechtějí jen tak někoho pustit do... Ježišmar, jak se tomu říká v češtině? Keep. Co je keep? Keep je... Jako věž, ale hlavní hradní věž, no. To, má to nějaký český význam přímo? 700 peněz za to utratit. Si až srandu, ne? 700 peněz. Pevnost? No, jako v podstatě asi jo. Víceméně. 700 peněz. Ti nevím, ale. Co bys pro nás... A tak jo, no. Tak jdeme za lordem, no. Hele, lisica. Nobleman. Asi musíme, že jo? Protože hradiště. A, je to možný, jo. Padá to jako ono. Nazdar stráže, já jsem tady. Hej, kde je ta pinda? Kde je lisica? Jsem tady, ale to se dá dali nahoru. Kde jsou schody nahoru? Rita hraje, vítej a díky za follow. Hele, tady budou schody nahoru. Bude možná v komnatě. Pinda bude nahoře. Na návštěvu za Andrejem. Čau lidi. Ty vole. No pěkně. Co to je?
Je to mají být jako okna, aha. Jenže oni zapomněli, aha, venek. Ah, okay. Oni zapomněli udělat venek. Mimochodem v tomhle, v těchto komnatách, nebo v té pevnosti, tamhle je lisice, není to ona? To bude ona. Je absolutně příšerná optimalizace. Fake okno. Ciká se to docela a... Tady je lisica. Nazdar lisico, jak se vede. Já jsem Aldrik. Dionikos. In the Senate and discharge is decision since the first day of Empire. To je super. Hele, co je Nereces Folly? Well, what some people call the Great Battle of Pandraic. Ah, velká bitva roku 1077. Úžasný. Emperor Nereces vedl armádu do, následovanou Kuzajty a Asraji, aby bojoval s koalicí Sturgianů, Batanianů a Vlandianů. Okay. Byla to pro něj katastrofa a zemřel v té bitvě. Ale vítězové si nevedli o moc lépe. Jsem slyšel, že máš nějaký problém, děvčico. Možná zapomněli, jen se na to vykašlali. Tak to je taky možnost vždycky, ale taky... si myslím, že to asi nemá úplně prioritu dělat okýnko, že jo? Nějaký někde. Spíš mě překvapuje ta optimalizace tohohle malého prostoru, že je tak tragická oproti nějaký bitvě, nebo třeba tomu multiplayeru. Pořádám turnaj v Lagetě a očekávám účastníky nebo soutěžící, že se zúčastní z celého, tady z celé říše. Mám své důvody věřit, že jeden z naštěvujících válečníků je ve skutečnosti špion, který byl poslán sbírat informace o obraně. Ty máme vztah. Super. Zajímavé. Je tam víc textur než venku? Jakýkoliv cestující spy, enemy to spy and... okay. Jo, jakýkoliv cestovatel se může být vlastně se ho nepřítel může zeptat, aby tady špehoval, jak jsme schopni tady vysledovat tohle. So, samozřejmě sama jsem zaměstnala špiony. A jestliže účastník turnaje se ptá na otázky ohledně stavu posádky na zdech nebo na hradbách, věci, které by neměly upřímného nebo ctného, nebo čestného to cestujícího cestovatele zajímat. Spion se musí ukrývat v Lagetě. Jakmile tam seš, tak začni. Okay. Is there any other way to solve? Je nějaký jiný způsob, jak to zjistit, než se ptát? Stíny skoro nic, že? Já mám stíny na střední, stíny jsem dal do háje. Co to šlo? Když koukám na tu kitku, tak beru stíny, textury zpět. No, já jsem to trošku upravoval, protože nám to blblo, že ten stream, ale to nebylo s hrou, protože ta hra jde v pohodě, mě ta hra jde v pohodě na max. Jo. 60 FPS bylo relativně stabilních na předběžný přístup, už jsem viděl mnohem horší předběžní přístupy, ale vzhledem tomu, že ten stream se sekal, což jsme nakonec zjistili, že nebylo jako tou hrou, ale tím nastavením OBSka, tak jsem to změnil a už jsem to nevrátil zpátky. Můžeme to zkusit. Můžeme přiřadit společníka, jasně. Společník s 11 dobrými muži na 8 dnů. Wow. Já ho najdu sám. Okay. Spy party. Dobrá. Jo, options, performance. Já jsem změnil dost věcí. Můžu tady dát zpátky některé věci? Tady není back to default. Overall. Very low. Low. Medium. High. Very high. I mean, very high.
když jsem to, akorát ty stíny jsem dal do high, shadow quality medium. A shadow filtering jsem dal none, nebo ne, shadow filtering, shadow type, static only, none. Static only. A motion blur jsem vypnul. Tak. Done. Jako FPS to má stejný úplně. FPS tam jsou stejný. Furt to lítá někde od 40 do 50 něco. Takže do Lagety, to je tady. Takže back to center. Pa. A my se musíme teda ptát lidí. Tam byl ještě jeden úkol. No,